vás Todax a dneska jsme u, jsme u dalšího dílu Technik Packu. Předtím ještě než začnu, tak bych chtěl zase říct pozdrav, akorát tentokrát to není pozdrav pro nikoho, ale je to pozdrav pro vás a je to pozdrav od Key Michael Key, takže Key Michael Key vás všechny pozdravuje, tak ho nezapomeňte pozdravit taky. A co v dnešním díle bych chtěl udělat? No je to takový tenhle díl takový nečekaný, vůbec jsem ho neplánoval, ale jelikož jsem přijel do školy a spolužák hned, že bych chtěl další díl, tak jsem se rozhodl, že mu udělám radost a že tenhle díl natočím, no, tak jo. Tak doufám, že se snad aspoň na něho dívá, když už ho pro něho točím a tak se musíme rozmyslet, co bych mohl udělat. Já bych se mohl vyspat, to je dobrá věc a když už tak spím, tak asi by nebylo vůbec špatné udělat si farmu na obilí, protože zatím jako máme dost masa, máme dost jídla takové, ale farma na obilí se vždycky hodí, jak už když pak budu chtít přitáhnout třeba krávy nebo prasata, až si udělám ohradu nebo tak něco, ale to až později, zatím máme jídla dost. A tak teďka udělám tu farmu na obilí, zatím to bude taková skromnější a pak v dalším díle bych chtěl, já asi dostavím tu farmu a půjdeme se někam podívat, když už byl aj kopací díl, aj stavěcí díl a ještě nebyl ten proskoumávací, tak až postavím farmu, tak půjdu proskoumávat a další díl bych možná aj dodělal ten barak, nebo bych zase něco vykopal. Co chci, takže jdem si natěžit nějaké ty semínka. Jo, už máme jedno. No, buchl nám tady creeper a máme škorpiona na střeše. Co nám tam dělá škorpion? Je to normální mít škorpiona na střeše? Pokud si myslíte, že to je normální, pokud míváte doma běžně škorpiony na střeše, tak mi napište. Protože já tady na to nejsem zvyklý, že bych měl třeba doma škorpiona na střeše. To se mi vůbec nestává. Mě by zajímalo, co to jsou za semínka, každé vypadá nějak jinak. Nebo mám halucinace. Aha, dobře. Takže další neskušenost z Technik Packu, ani nevím, k čemu jsou semínka. A to je dost závažný problém. Ježišmarja. Dobré. Tak jo. Dobře, to zase bude na dlouho. To jsem zase měl udělat offscreen a teď zase za to budu mít dislikey, že dělám takové blbosti. Tady to by se mi jedno hodilo proskoumat, akorát nemám na to potřebné ty věci. Co to je? Tady to si určitě vykopu okolo toho. To se mi bude jednou totiž hodně hodit. A kam bychom se zašli podívat teďkom, až natěžím nějaké ty semínka. No já nevím, já bych se šel podívat možná, no dál to nemá cenu, protože pak vím, že se nevrátím. No i když mám vlastně ty waypointy, takže bych se teoreticky vrátit mohl. Ale i tak, a zase se mi jakože nechce moc prozkoumovat nějaké doly nebo něco, protože tam zase zabloudím. Takže moc si vybrat nemůžeme. Všude zabloudím, prostě to je jednoznačné. Proč to padá tak málo? Proč nepadá z každého aspoň jeden? Já vím, to by pak nebyla hra, ale... Pardon. Ale co jsem to chtěl. Ale bylo by to lepší, kdyby padalo víc. Protože teďkom tady kopeme... Já jsem se zase nezapl stopky. Proč zase já?
Musíte mi to nové při každém díle připomínat. Dobré. Tak. V každém díle mi prostě připomeňte, že si mám zapnout stopky a je to. Tak jo. Prasata zabíjet nebudu, to zatím ne. Nemá to cenu zatím. A kolik máme semínek? 8 a 5. No uvidíme, co tam ty žluté dělají, já fakt totiž nevím. A ještě jedna věc, tak to si uděláme diamantový krumpáč, ještě předtím, než se někam vydáme. Uděláme si diamantový krumpáč, ale zatím s ním nic nebudeme kopat. A počkáme, až budeme nějaký větší level. Počkáme, až budeme mít knížky a... jak se to jmenuje? Knížky a enchanting table. A pak si uděláme, já si tady vyhážu bordel, to bude asi taky dobré, akorát že tak rubín sem, tady to sem, to sem, to sem, tak a zbytek do bordelu a to dám sem, tam už to mám plné šíp, tak to jsem nechtěl, tak kuži, tak schody, tak. A jdu si vyrobit ten krumpáč, ještě nám jeden zbyde. A ještě si chci udělat ze dřeva tu motičku. Tak, a ještě si vezmu nějaké dřevo. A udělám si motičku. Kdo se díval na minulý díl, tak ví, že máme psa. A psa máme proto, protože čirou náhodou vůbec jsem nevěděl, že se to stane, ale viděl jsem psa a řekl jsem si, je tady pes, jenže nemám kosti. Vyšel jsem před barák a byl tam mrtvý skeleton a byly i kosti, takže to bylo fakt super. To byla taková náhoda, že se to stane jednou za život. A co jsem to chtěl, jo, tady si dám ten krumpáč. Semínka si dáme sem a sem třeba, to je fuk, kam se dáme. A teďkom jedna důležitá věc, kam to půjdem udělat, tady je písek, to se mi ale celkem líbí, jak ono je to takhle a teď to vypadá jako tak fakt celkem dost dobře. Tak jo. Já bych to udělal tady, tady je celkem dost místa. Tak. A i světlo tu někde je, já nevím, protože tam tak velké, že mám stejně málo semínek. Se povede, nepovedlo se, tak. A jo, a já to jdu třeba tady, začnem odsaď. A ještě to vlastně tak. Ještě vodu potřebuju, co? No jo, jenže já nemám kelímek, nemám kyblík s vodou, to je taky špatné. Takže ještě musím vyrobit kyblík, klasik. Ne, opravdu kyblík klasik dělat nebudem. Je to ze tří. Myslím, že je to ze tří. A jestli to není ze tří, tak mě opravte. Ale je to ze tří. Jsem dobrý. Ale nejsem si jistý. No vlastně to je jedno. Dva nepotřebujeme, když máme tady hned vodu. A já to udělám, že tady tu prostřední řadu. Ono je to prostřední. Takhle. To bude stačit zatím. Šup. Máme vodu. Uděláme šup. Seberem to. Vezmeme si další vodu. A uděláme zase šup. A bude další voda. Tak, už by to mělo jít. Já si to ještě udělám tak. Takhle. Doufám, že už to půjde. Řekl bych, že jo. Jo, víte, jak jsem to dobře vykutil, tak je naše mini políčko. Ono to... Ne, děláte se z mě srandu, že ono to tady zamrzá. Jo, teď ono to je... Ne. Jestli to znova zamrzne, jo. Asi bych měl ten sníh odstranit, to by bylo fakt dobré, kdybych to odstranil. Jak dlouho nahráváme? Dobře, asi zhruba 9 minut. Takže jo, tady
dělám už 9 minut políčko, tak to bude teda hodně blbý díl. To doufám, že za to nedostanu dislajky za tenhle díl. A teď tady to. Ono to je to samé, ne? Ono to jde akorát na zavležené, myslím. To dáme tak, no a jo, dobře. Takže takovou mini farmu máme. A já si teď si jdu vzít nějaké věci. A podíváme se někam. Meč si vezmu 100%, ten potřebovat budu, krumpáč taky, torčky taky, kyblík nepotřebuju, tohle taky nepotřebuju, sekiru, jo, takhle, a jo, to je myslím, že všechno, tak jo, vezmu si první tenhle meč, a tak jo, kam se teda vydáme? Fakt nemám tušení, jestli tam ne. Já vím, že všude kolem mě je voda, já nevím proč, ale prostě je všude kolem mě voda. Já mám jeden takový dobrý nápad. Jak zjistíme, kam se vydáme. Doufám, že to nebude moc dlouho trvat, já si vezmu takhle bloky. Sekiru mám, takže to je v poho. A jdem stavět, půjdeme třeba sem, bo tady to je celkem vysoko. Já jsem poslouchal a si všímám, že furt říkám bo. Kdo by nevěděl, co znamená bo, tak je to po ostravsky, protože. Já se totiž bydlím kousek od Ostravy, tak abyste věděli, co znamená to bo, když to furt říkám. Tak je to prostě protože. No, co je? Jo, vidíte, že prostě půjdeme tam. Tam se vydáme, takže tímhle směrem. Jo, budu to masem kopat, už jste někdy kopali dřevo masem? Kopali, sekali dřevo masem. Já teda to většinou vždycky dělám sekirou nebo pilou ho řežu, ale masem jsem to ještě jakože v životě ani neskoušel. No jo, to bylo zase takové odbočení, ale jo. Já tak jakože uvažuju, že prostě teďkom točím většinou sám jenom ty let's play na technik, pak většinou už teďkom moc ani netočím s Kalisem a Keymichaelem Key. A ten technik pak jo, mě to hodně baví, ale přece jen je to tež furt blbé, když točím jenom tyhle let's play. Tak kdo by chtěl, tak mi napište, na jakou hru mám udělat let's play. Co děláš? Jo, tak kdo by chtěl, tak napište, na jakou hru bych měl udělat let's play a já se o všechno pokusím. No a teď vím, že to není moc dobrý nápad jít někam. Pardon. Teď jsem uvažoval, že dneska, jo, vy to asi teď vidíte v ten samý den, co já to natáčím. A jsem uvažoval, že dneska místo tady toho natočím Slendra nějakoukoliv mapu, to je úplně fuk. Ale nakonec jsem si řekl, protože ten kamoš ze školy, teda no, respektive ze třídy, říkal, že ho tady to, jakože nevím, jestli baví, ale prostě chtěl, ať natočím nějaký další díl dneska. Tak jsem si teda řekl, jakože jo, proč ne, však natačel bych stejně, tak aspoň vím, že někdo má opravdu zájem o tyhle moje let's playe a jsem za to celkem i rád. Ježíš, děláte ze mě srandu, že tu zase nic není? Co? Co? No jakože mě se nechce nikam plavat. Mě se vážně nechce nikam plavat. Protože to je strašně nadlouho, to za prvé, a za druhé bych pak ani nevěděl, kudma se mám vrátit. To možná i věděl, ale prostě se mi nechce. Je to jednoduché. Tohle si musím vykopat, to se mi hrozně líbí, tady ten materiál. Tak ten si vykopu. Takže dneska... Já jsem ho ani neviděl, vy jste ho viděli? Takže dneska tenhle díl toho bude spíš taková všeho chuť. Že tenhle díl, jakože jak jsem říkal, že se to bude stříhat, tak prostě dneska to je jen... Berte to tak, jakože to prostě bude taková všeho chuť. Že tu je od každého něco, je tu odstavění, je tu odkopání, je tu odproskoumávání trochu. Tak prostě tady to bude takový univerzální díl. Tak tady to je hodně pěkné, tak tady se mi to hodně líbí.
Tady to budu muset našťovat častěji. Navíc teda jí hodně rychle vykopat, akorát se mi strašně rychle ničí. Děláte si mě srandu? Já si to tady, si to určitě poznačím. Jo, tak tady si to poznačím. Dobře. Takže já se nějak pokusím dostat nahoru. Dřevo mám. Aha, takhle. Najde mi hlína. Já si tady dám vein point, takže to je bylo C-čkem. Dáme tady nějakou hezčí barvu, tak nějak to tak pomícháme. To je hnusná barva, to se mi úplně nelíbí. Tady to je pěkná. A dáme si tu co? Já ani nevím, jak se to jmenuje. Jak se jmenují ty bloky? Já si fakt nespomenu. Marble. No, teď jsem to říkal, že to je marble. Jo, necháme takovou barvu. Ne, tu už máme. Takže dáme nějakou žlutou. A napíšem tam marble. OK. Takže máme tu vein point. Máme tu vein point. Já ani nevím, jak se to pořádně čte. Asi nějak tak. Co myslíte? A já už bych se... Nechci se vrátit. Protože jsme za dnešní díl skoro... No skoro. Vůbec nic jsme nestihli, kromě té farmy. Co trvala... dost hodně dlouho, ale zabijeme zombíky. Tak se pár ještě... jsem to chtěl říct. Já zase pletu slova, písmena, háčky, čárky. To je jedno. Naexpíme se ve zbytku tohohle dílu, prostě budeme xpit. A časem si chci najít i nějakou xp farmu, jakože... jak se to jmenuje? No, vy víte, co myslím. Co děláte? Jo, takhle. Samozřejmě, že myslím spawner, že bych se vydal hledat někam. Protože vím, že za těch pět dílů, co točím už. Dobře. Že jsme stihli akorát strašně málo věcí, prostě pár věcí jsme jenom stihli. Takže teďkom bych měl hodně, ale hodně to dohánět offscreen, což dneska asi ještě hodlám natáčet, dělat offscreen. No proč furt oni bouchají, oni nejdou zabít, oni nejdou zabít, oni hned bouchnou. Mně by se totiž dost hodně hodil ten gunpowder. Aspoň vezmem takhle sapling. A jo. Už jsme level 4. Já bych chtěl pětku, za dnešní díl si dávám cíl udělat pátý level, což myslím, že zabiju tady toho zombíka a bude to. Jo, vidíte, kdybych někdo bych co to, hele, z nich padá uhlí. Já se ani trefit nemůžu. Tak jo. Pokusíme... Dobře. To mi asi nikdy nevyjde zabít. Creepera. Tak jo. Jsem úplně dezorientován. Jako kdyby vedle mě bouchla atomovka. Ne, ještě tam zabijem zombíka. To, co jsem udělal teďkom, tak to jsem si vážně neprdl. Udělal jsem to pusou, jo? Takže mi nepíšte komentáře, že jsem si prdl. Ne, není to pravda. Jsme v domku. Takže jo, já teďkom začnu bordel dávat sem. Mozek, máme zombie brain. Tu prostě vyhážu všechno, tak. Dobře, tak jo. Máme ještě minutu. Tak v téhle minutě, v poslední naší minutě si vezmu schody. A jdu to zkusit, jestli tam pořád je něco takového jedovatého. Protože mě se to vážně včera už nechtělo dělat
off screen, protože jsem jakože vážně ani moc čas ani náladu na to neměl, protože já jsem vám řekl, že díl uvidíte asi až v úterý, ale stihl jsem to dřív, jo? Stihl jsem to dřív. Ježmarja, teď se asi mám dostat nahoru. To vykapu rukou. Řekl jsem, že ho uvidíte v pondělí nebo úterý. Jakože dneska je pondělí, vy to taky vidíte v pondělí, doufám, že se mi to povedlo. Jestli se na to díváte v pondělí, tak je jasné, že se mi to povedlo. A jo, udělal jsem to teda už v tu neděli večer, ještě jsem tam dal. A mě už se jako pak fakt nic nechtělo dát ani offscreen, protože jsem to na to YouTube dal zhruba o 9:15, což už je, není to pozdě, ale prostě už se mi pak fakt nic nechtělo dělat. Dobře, takže já bych tenhle díl pro dnešek ukončil, myslím, že tenhle díl byl fakt záživný, fakt jsme to hodně udělali, úplně nejzáživnější díl ze všech. A budu se na vás těšit u dalšího dílu, což doufám, že bude v brzké době. A doufám, že mi taky napíšete nějaké poznámky a jakože věci, co byste chtěli, ať bych teda natáčel za ty let's playe. A určitě nezapomeňte dát odběr, like a taky se nebojte psát komentáře. Tak jo, já bych to teda ukončil, tak se mějte, užívejte si dne a jo, čaute.